Co tady děláš? Běž zabírat zónu, ty vymrdanej kreténe! Říkej mi gól, Píče, vy vymrdanci! říkej mi gól. To jsou kundy, jsou takový zbytečný kundy, vole! Říkej mi gól, Ty mrtko nechtěná, zlom si nohu, čuráku! říkej mi gól, Píčo, vymrdanej kriple! říkej mi gól. Aký namyšlená poza, my jedeme trio, zatímco ty jdeš sola. Dozad, skončila sezóna, koukání na tebe mě poslalo do koma, bezvědomí, občas by si mohl respektovat svý soukromí, nechutný zprávy, asi se tě bojím, začínám mít podezření na to, že tvoje holka je trochu zoofilní, takže složena řití, kterým ani 10 dní, přitom na Discordu nose feberumka, tak to ledím, proč tam píšeš tak nechutný sačky, vážně kurva nevím, ukončení tvojí kariéry, zofo provedení, děláš na všem tady ostudu, lituju lidí ve tvém okruhu, už tě nadále tolerovat nebudu, tak radši drž hubu a říkej mi gól. Říkej mi gól, říkej mi gól, říkej mi gól, říkej mi gól, Píči šlapku na pedál, tak zapíněte pásy, není teďka citovat některé vaše zprávy, tohle to je stačí dolit a pedofíly, je Českou kurva řešený zločin, tohle to budeš mít drahý. Ale vím, že si myslíš, že se nejecnu a já si točím. A řekli bez kondovou pak to nepodporuje, škoda, že tvoje máma teda neskákala na gumí, co si něčím pusimpu, je mi z toho zlé, co takhle nechutný sačky, nestydíš se do piče. Vážně se nestydíš? Jakože polně by se měl stydět, jakože vážně, jako vážně se nestydíš? Proč se nestydíš se? Já si myslím, že... Myslím si, že je čas na to, aby se nad sebou aspoň trošku zamyslel. I kdybych ti to celé zopakoval ještě jednou, tak by ti to bylo zase úplně jedno. Jsi namyšlený a to, že si myslíš, že nejde za ruku s namyšleností zamilovanou cestou. Ty jdeš za ruku s nechutným zoofilem, já jsem si CZOFO, ale ona ráda jen zoo. Zpamatuj se svým dětským publikem, na streamu nemůžeš dělat ty skurvený kurvě kurva promo. Dám zub za zub, klidně bych dal oko za oko, kariéru za kariéru, tak co ty na to? Soudil jsem už podle obalu a měl jsem pravdu, pak jsem si ještě přečet, co seš za skurvenou sračku. Ke snad každému streamu doneseš flašku, super motivace dětí k pornu, no a taky chlastu. Za to jaký jsi vzor, zasloužil bys facku, zruš si u mě člena a díky za tvoji 20. Můj content není určen pro děti a Discord to samé. Super, že říká, že to není určené pro děti, ale děti na to pořád koukají. No ale to je potom jejich volba. Je to jejich volba, to máš pravdu, ale v 8 letech si děti nedokážou uvědomit, co je pro ně špatné a co je pro ně dobré. Na tebe nahlíží jako na vzor a proto všechno, co uděláš, budou chtít dělat taky. Pokud se jim líbíš natolik, že dojdou na tvůj Discord, dělí je jeden klik od toho, aby se dostali do růmky s pornem a hromady dalších nechutných věcí. V mocí přichází zodpovědnost. Zodpovědnost ty ale zdaleka nemáš. Zamysli se nad tím, jestli bys